Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem jmenuji Vojtěch Čeda, vedl jsem předtudy ekologie lesa České zemědělské univerzity. A dneska bych vám tady měl vyprávět příběh o tom, jak se vyvíjí horská smrčina na Šumavě. Ale možná to bude spíš příběh o tom, jak se vlastně vyvíjelo naše poznání z těch smrčinách. Nebude to nějaký ucelený přehled, ale budu tady spíš prezentovat výsledky nějakého našeho bádání. Nejdřív je důležité si říct vůbec, o čem se tady budeme bavit. Což je obecně ve všech diskuzích podstatný a na Šumavě obzvlášť, protože často tam určitě slyšíte různý názory na tu problematiku a pak zjistíte, že vlastně třeba oba ty názory nebo oba ty pohledy jsou vlastně správný, ale oba se baví o nějakým trošku jiným území nebo na té Šumavě. Takže já si tady budu trošku bavit o horském smrkovém lese, což je typ lesa, který na Šumavě roste v nejvyšších nadmořských výškách kolem vrcholků hor, kde najdete hlavně smrk stepilý, skoro výlučně, a můžete tam občas potkat i řádce. Je to typ lesa, který se vyskytuje nad 1150 metrů nad mořem, a tady na té mapce to jsou ty zelené fleky. Takže vidíte, že to není vůbec většina toho národního parku, je to jenom jeho část. Tak na začátku v roce 1991 byly na Šumavě hluboké lesy, které se všem hrozně líbily, a proto tam vyhlásili obrovský národní park. O těch lesích se toho moc nevědělo. Nebyla žádný ucelený znalosti. A část těchto znalostí dokonce vycházela část beletrie ze spisu Karla Klostermana, který na konci 19. století psal o tom, že vlastně stará Šumava zanikla, že vozy lehly a už nikdy více nevstal. To znamená, že z toho teda vyplývá, že na Šumavě už žádná divočina není, a vlastně zanikla na tom konci 19. století. No, do té idyly brzo přišly problémy, protože nám začaly ty smrky v těch hlubokých hvozdech odmírat. Jednak vlivem žíru líkožlutno smrkovýho, což je kůrovec, a jednak třeba vlivem větry. A teďko, co s tím? Jeden názor tvrdil, že by se mělo proti tomu kůrovci zasáhnout, protože kůrovec je škůdce, který vlastně ty lesy ohrožuje, a my bychom měli se snažit ten les teda před ním ochránit. Druhá strana naopak tvrdila, že ten kůrovec vlastně není žádný problém v těch lesích, že vlastně napadá jenom nějaký oslabený jedince, že je přirozenou součástí toho lesa a že se vlastně v těch relativně přirozených lesích nemůže nic stát. No, nakonec to dopadlo tak, že většina starých porostů, většina těch starých lesů odumřela, většina těch starých smrků v těch vrcholových partiích, v těch horských smrčinách, buď teda vlivem větru, nebo díky tomu kůrovci. Tam, kde se zasahovalo, tak vznikaly obrovské holiny, vytěžené. No a každopádně ani jeden z těch přístupů nedokázal teda ty staré lesy zachránit. Respektive nedokázal zachránit ty staré smrky. No, nás při našem bádání zajímalo, protože nás trošku hryzala nedůvěra. Tak nás zajímalo, jestli teda náhodou fakt na té Šumavě nejsou aspoň někde nějaké ty přirozené lesy. Což je ta první otázka, jaký je teda případně rozsah těch přirozených lesů na Šumavě. Jestli je odumírání smrků na velkých plochách přirozený nebo ne. Z čehož pak vyplývá, jak vlastně bychom se k tomu měli postavit při hospodaření v těch lesích. A zároveň nás zajímalo, jestli pod těma odumřelýma smrkama budou růst nové stromy. Což čeho se taky spousta lidí obává. Tak
My jsme si totiž všimli jedné zajímavé věci. Když jsme se podívali na staré lesnické mapy, tak ačkoliv ten Klosterman píše, že všechny ty lesy lehly na konci 19. století, tak na těch starých lesnických mapách bylo vidět, že na té Šumově je docela velká část toho lesa, těch stromů starší, než vlastně popisují ty knižky toho Klostermana. No a, ale u těch lesích se taky jako nesoudilo, že by to byly vyloženě lesy, které vznikly přirozeně. Ono je totiž docela otázka, jak vlastně bychom měli poznat ten prales, jak podle vás třeba měl takový prales vypadat, jestli byste vůbec měli poznat na první pohled. Dokázal by mi třeba někdo říct nějaký názor. Kdyby tam různě staré stromy a spadné stromy na zemi? No, přesně tak. Třeba tohle je dobrá odpověď. V pralese by podle nějaký představy měly být různě staré stromy. To znamená, že ten prales by měl vypadat jako relativně rozmanitý. Zároveň další představa soudí, že v tom pralese by měly růst velmi staré stromy. No a pokud teda vy přijedete na té Šumavě do porostu, který vypadá zhruba takhle, který je relativně jednotvárný, nejsou tam žádné staré stromy, tak ty lidi samozřejmě to považovali za porost, který zase byl vytvořený člověkem. I na těch starých lesnických mapách byl třeba na nějaký hoře kus lesa, který byl starý 40 let podle té lesnické mapy. No tak to nemohl být prales, protože tam pralesy jsou přece staré, tam jsou ty prastaré stromy. Takže nebyl žádný přímý doklad o tom, jak ty lesy vznikly, ale na základě těch skutečností, že ty lesy vypadají relativně jednotvárně a nejsou tam ty prastaré stromy, se soudilo, že jsou to lesy vytvořené člověkem. My jsme se právě zaměřili na tyhle porosty, které byly starší než Klosterman, a v těch jsme udělali letokrvovou analýzu. Na základě toho je možné zjistit, vlastně, jak jsou stromy staré a zároveň jak rostly, jak přirůstaly v minulosti během celého svého života. A na základě těchto informací se dá odvodit, jestli i v minulosti docházelo v těch lesích k odumírání stromů. Tohle ty informace z letokrvu my jsme dali do souvislosti s archivními materiály. To znamená, že třeba v nějaké vesnici po Šumaví nějaký kronikář zapsal, že ten a ten rok byla velká vichřice, odneslo to střechu kostela, nebo ve vedlejším lese se rozmnožil kůrovec. Tak tyhle ty informace my jsme zase použili pro tu naší práci. A zároveň jsme sledovali teda, jestli se ten vývoj těch odmřelých lesů. No, ta letokrvová analýza, to je potřeba odebrat vlastně ze stromu takový vzorek, na kterým budou vidět letokruhy. To se dělá pomocí takového nástroje, kterým se říká zesledův nebozes. Se vlastně zavrtá buď do živého nebo i do mrtvého stromu, jak jsme to dělali na té Šumavě. A tady vevnitř vznikne takzvaný vývrt, který se vlastně takhle vyndá tímhle s tím nástrojem, a na tom vývrtě jsou vlastně vidět všechny letokruhy, které ten strom vytvoří. Já bych vám to tady ještě poslal, kdybyste se chtěli podívat. ten hrot je ostrý, tak dá na to pozor. Tak z toho vzniknou ty vývrty, se nalepí do takovýhle prken a je třeba to zbrousit, aby ty letokruhy byly dobře vidět, a následně se je možný ty letokruhy spočítat a změřit. To bych vám taky když tak poslal. A můžete třeba sledovat. Můžete se tam třeba dívat, že ty stromy nerostou pořád stejně. Jeden čas rostou pomalu, mají velmi ty úzké letokruhy, a jeden čas zase naopak ty letokruhy mají široké. Čím si myslíte, že to může být způsobeno? Třeba suché
No a výborně, třeba suché. Nebo počasím obecně. Ale pak když se podíváte na ty grafy, tak když je ta modrá čára nahoře, to znamená šířka letokruhu a růst stromu je rychlý. Když je modrá čára dole, tak to znamená, že ten strom roste pomalu. Tak třeba, že se tam určitě objevili případ, kdy jeden strom roste málo a druhý strom roste hodně. Což nemůže být ten tím suchem, protože vlastně sucho by bylo případně všude v celém tom lese. Zatěněním. Jasně, přesně tak. Je to kompeticí nebo tím zastíněním, protože jak stromy mezi sebou soupeří, tak jeden vítězí a ten druhý prohrává, tak roste pomalu. Tady, když my jsme pak analyzovali ty stromy, tak jsme zjistili, udělali jsme asi víc než tisíc vývrtů po celé Šumavě, zjistili jsme, že 2% těch stromů byly starší 300 let, a našel jsem tam i několik stromů, které byly starší 500 let, i když to na nich nebylo na první pohled zřejmé, když byste se do toho lesa podívali. A vidíte, že ty stromy, ten přírůst se velmi měnil. Třeba když se podíváte na ten červený, nejvíc vidět, tak tady jako v roku 1810 najednou prostě došlo k náhlému razantnímu zvýšení toho přírůstu, to rychlosti růstu. A to je právě daný tím, že ten strom nejdřív rostl v zástinu, byl zastíněný okolními stromy a jakmile ty okolní stromy kolem něho odumřely, tak on najednou začal rychle přirůstat, protože měl najednou spoustu světla. A pomocí tohohle právě my jsme schopni zjistit, kdy, v jaký míře případně stromy v minulosti v tomhle se odumíraly. Na tomhle grafu právě jsem dal dohromady všechny ty události, kdy podle letokruhů na Šumavě v horských smrčinách odmírali stromy. To jsou ty zelené křížky, ale ještě z toho není právě patrné, co vlastně způsobilo to odmírání. Mohl to být klidně i člověk, který ty stromy vytěžil. Ale my jsme ty zelené křížky právě dali do souvislosti s těma historickýma materiálama z archivů. To jsou ty modré křížky, to jsou ty známé archivní vichřice a červené čáry jsou známé archivní přemnožení nebo namnožení kůrovce. No a my jsme teda udělali nějakou statistickou analýzu a vyšlo, že ty zelené křížky se vyskytují ve stejných letech statisticky významně, ve kterých jsou známy ty vichřice. To je pro nás jeden důkaz, že ty staré porosty, které my jsme analyzovali, vlastně nevznikly po vytěžení člověkem, ale nevznikaly uměle, nebyly vytvořeny člověkem, ale vznikaly po tom, co ty předchozí stromy odumřely, buď větrem nebo kůrovcem. Další věc je, že my jsme zjistili, že ty stromy odumíraly ve stejnou dobu po celé té Šumavě. To se nám zdá nepravděpodobné, že by ten člověk prostě vytěžil po celé Šumavě ve stejnou dobu spoustu stromů. Jo, takže tyhle ty porosty, které v současnosti odumřely, byly vyvráceny větrem, nebo jestli zral kůrovec, tak vznikaly před 250-250 lety po velmi podobných událostech, potom, co ta předchozí generace odumřela po nějaký vichřici nebo žírový koželoutem. Když jsme tyhle naše informace z letokruhu dali do souvislosti dohromady ještě s těmi starými lesnickými mapami, tak jsme zjistili, že ta kostrmanovská kalamita, o které píše, že všechny ty lesy na Šumavě lehly, tak to se týká pouze jedné čtvrtiny těch horských smrčin. Ty starší porosty, které my jsme analyzovali v téhle práci, tak ty pokrývají vlastně jednu třetinu horských smrčin. Zbytek spadá na nějaké porosty, u kterých to není úplně jednoznačné, to je jedna čtvrtina a pouze asi jedna desetina toho území vznikla v souvislosti s moderním hospodařením ve 20. století. Takže výsledkem naší práce, nebo tak jak my to interpretujeme, že minimálně jedna třetina
horských smrkových lesů na Šumově byly, teda správně řečeno, přirozené lesy, které nebyly nikdy vykáceny nebo ovlivněny výsadbou stromů. To slovíčko byly, to tam je proto, že vlastně se to týká situace před založením Národního parku, a to se pak zase následně měnilo. A my jsme spíš analyzovali tu historii, tak to už jsme neřešili. Dále z těch letokrů je možné vyčíst, v jaký míře v minulosti ty stromy odmíraly. Jestli teda tomu také docházelo na velkých plochách a v takové velké míře jako v současnosti. Můžeme říct, že to bylo podobné. Pokud vás někoho zajímají grafy, tak na těch grafech pravo. Čím větší je tam ten sloupeček, tím víc stromů v tom období odumřelo. Takže vy vidíte, že ten porost, který v současnosti odumřel v tom roce 2000, tak vzniknul třeba, tak je tam ta stromů odumřela zase v roce 1820 třeba, nebo 1840. Zkrátka během 19. století zejména, i v 18. století, docházelo na Šumavě k podobným událostem jako v současnosti. Má to jeden háček. Během 20. století, když se podíváte tady vlastně na ten graf, tak nedošlo k ničemu, k žádné větší vlně odumírání stromů. Což má jeden důsledek. Nikdo nic podobného nečekal, protože na to lidi nebyli zvyklí. Žádný lesník si nepamatoval ani starou sebi nic podobného, protože se naposled něco podobného dělo v 19. století. A druhá věc je, že ty porosty, ty stromy, které začaly růst v 19. století, což byla naprostá většina těch stromů, tak na konci 20. století už byly celkem starý, bylo jen 100 a více let. A pokud je stromu 100 a více let, tak už ho celkem snadno vyvrátí vítr nebo sežere kůrovec. Když dokážete představit, když je strom starý 10 let, tak no prostě vítr tak snadno nevyvrátí nebo skoro vůbec. Takže to je ten důvod. To, že ve 20. století k něčemu podobnému nedošlo, je velmi podstatný důvod toho, proč v současnosti ta vlna odumírání byla tak velká. Další, co z toho naší práce vyplývá, že i relativně jednotvárný porosty, relativně jednotvárně vyhlížející les, může být les přirozený, který ale vzniknul po nějakým vlně odumírání stromů v minulosti. Nemusí to být les vytvořený člověkem. No, takže ten prales může nabývat, jak jsme se o tom bavili, různých podob. Dokonce tam nemusí být, jak vidíte tady, vůbec ani starý stromy. A taky to je vlastně les, který je velmi významný třeba z hlediska ochrany přírody. A tou poslední otázkou bylo, jestli pod těmi odumřelými stromy vyrostou nové smrky, čeho se spousta lidí obávala. Což je pochopitelný, protože když se podíváte třeba na tuhle fotku, tak tam od nějakých zelených stromečků nevidíte. Takže možná byste taky z toho nejistě. No a je to dáno tím, že právě potom, co ty stromy odumřely, tak tam bylo třeba, my už jsme tam našli stovky jedinců, když jsme se právě podívali, ale většinou to byly malé stromečky schované v trávě, který nebylo moc dobře vidět. A ještě postupem času se tam objevovaly další, takže třeba do 10 let už tam byly v průměru tisíce jedinců, což už je velmi dostatečný na to, aby zase vznikl nový les. A do 30 let vznikne vzrostlý porost, což se ukázalo i ze zkušenosti v současnosti, a je to vidět i z těch našich letokruhových analýz. A vidíte to tady na těch fotkách třeba. Je na místě, kde v roce 96 odumřely stromy, tak jak se to postupně vyvíjelo. Až tady je fotka z roku 2012, kde už je relativně vzrostlý zase. Zároveň zase mají pravdu i lidi, kteří říkají, no jo, ale tam prostě těch stromečků je hrozně málo. Protože když vy jste tím lesem šli, tak narazíte na místa, kde opravdu je těch stromečků málo. Pak zase narazíte na místa,
že tamhle nahoře, kde těch stromečků je spousta. A takhle to prostě v přírodě chodí, že ta příroda je rozmanitá, což vlastně vede k tomu, proč vede k její vlastně rozmanitosti i biologický, že tam, že v ní můžou fungovat, může fungovat spousta různých druhů brouků a dalších organismů. Takže opravdu to nevypadá jako vysázená kultura. Ale to je vlastně na tom to, co řekl já. Proč tomu tak je? Je to v důsledku toho, že ty stromečky, ty smrky nemají stejnou šanci se uchytit všude v tom lese. Oni se uchycují třeba na mrtvém dřevě nebo v okolí suchých stromů nebo žijících stromů. Naopak, na to, že se jeřáb ptačí, ten se uchycuje nejlíp tam, kde předtím byla koruna živého stromu. Což je dáno tím, že jeřáb ptačí donáší ptáci, kteří nejdřív sežerou ty voble a pak je roznáší, když se vyprazňují. A přitom právě sedí na korunách stromů většinou. Takže ten nový vznikající porost vlastně je takový prostorově rozmanitý. Vidíte tam ty hloučky nových stromů, které jsou velmi nahusto, a pak tam zase vidíte místa, kde není žádný stromeček. No, závěrem je z toho je třeba říct, že prostě lesy nejsou neměné. To, co si možná někteří měli na jiný představu v 90. letech, že prostě ten les zachráníme, tak to není pravda. Prostě během přirozeného vývoje lesa dochází k růstu, ale zároveň i k odumírání stromů, ale po tom, co část stromů odumře, zase nový stromy vlastně tu plochu zarůstají. Jaký je teda vlastně rozdíl mezi tím hospodářským lesem a tím pralesem? Je to velmi obtížný poznat na první pohled. Já jsem tady vypsal ty znaky, které se mně zdají důležitý, že se tam neprovádí výsadba stromů. Stromy odumírají přirozeným způsobem a žádná hmota se nevyváží a zůstává na místě k zetlení. A to všechno ovlivňuje pak, jaký druhy stromů tam v tom lese budou růst a jak ten les bude vypadat. A může vypadat velmi různě. V tom lese ten les funguje na daleko rozsáhlejších dalších měřítkách, než jaký vlastně vnímáme my lidi. Když byste si teda porovnali třeba paměť tady té paní a tady toho smrku, tak určitě chápete, že ten smrk prostě pamatuje daleko víc. Vyzerá to. Takže nemyslím to, že to je teda tam vás bylo, ale ona prostě nemůže vědět, co se dělo, když začal ten smrk růst. Ani z toho důvodu, že by to třeba řekla její máma. A nepamatuje to třeba ani tady ten pan Kostoma. A druhá věc je ten čas. A druhá věc je i ten prostor, protože když se pak podobně začtete do toho románu ze světa lesních samot, který napsal Karel Kosterman, což já jsem se nezačet, to se začet tady pan Hořejší. A tak ten pan Hřeší zjistil, že to, co on tam v tom románu popisuje, tak jenom tady ten modrý flag, jenom malá část Národního parku Šumava a Šumavy vůbec. Jo, to je mnohem větší, takže ono samozřejmě ho to zasáhlo, když mu třeba spadnul kus lesa za barákem, ale prostě to, že to se nemuselo týkat to, co on tam píše, vlastně celý tý Šumavy. Tak ještě bych chtěl něco říct vlastně k biologické rozmanitosti, což je vlastně taková věc, kterou my se snažíme chránit v ochraně přírody. A mě zajímavá věc právě z toho, z šumavské zkušenosti vyplývá, kde je
nejvyšší nebo vysoká biologická rozmanitost, když srovnáte prales, to znamená to, co si tradičně představujeme pod pojmem prales, velmi rozmanitý porost, kde je spoustu mrtvého dřeva a podobně. Pak můžete srovnat takový dospělý živý les, který připomíná náš hospodářský les, a srovnáte les, který byl, kde odumřely stromy, ale bylo to ponecháno bez zásahu. Tak tohle zajímalo vlastně kolegy z Bavorského národního parku a oni zjistili, že tady v tom odumřelém porostu je obrovské množství různých druhů, různých organismů, brouků, ptáků, hub a dalších. A že to docela připomíná vlastně ten živý prales. A i když teda tady v tom odumřelém lese nejsou dospělé stromy, tak je to blížší tomu pralesu, než je ten porost, který dospělej s živými stromy, který připomíná hospodářský les. No, je to dáno tím, co vlastně potřebují k životu ty všechny druhy, které v tom přirozeném lese žijí. Je to například mrtvé dřevo, který se vyskytuje jak v tom pralese, v tom starém rozmanitém lese, tak v tom lese, který odumřel, ale bylo to necháno bez zásahu. Ale i velmi málo dřeva je v našich hospodářských lesích například. Takže ty druhy, které vlastně my při ochraně přírody a v těch národních parcích se snažíme chránit, tak se na ten les dívají trošku jinýma očima než my. Například tady datlík čísorství, ten nutně potřebuje ke svému životu minimálně 130 suchých stromů na ploše 100 hektarů, aby tam vůbec mohl fungovat. Takže my, když každou soušku z hospodářského lesa vytěžíme a odtáhneme pryč, tak ten datlík tam lese žít nebude. Podobně tady ta houba útkovka citronová nedávna byla známá pouze ze zbytků těch rozmanitých pralesů rezervací na Šumavě, ale potom, co tam došlo k odumření těch stromů na velké ploše, tak se začala šířit a je to zase dáno tím, že ona roste na suchých stojících stromech, takže ten prostor těch odumřených stromů jim vyhovuje. No, tetře hlušec je další příklad, který druhu, který mu nevyhovuje to naše klasické lesnické hospodaření, který využívá ty přirozenější podmínky a dívá se zase na tady odpočujeným očima, takže dokáže fungovat i v tom porostu ponechaným bez hlasu. To bylo z mý strany všechno. Děkuji vám za pozornost. Může vypadat skoro jako ta hospodářská kultura, tak za jakých podmínek se vlastně jako vyvíjet do této uniformní podoby. Jak tam si nějakou podporku? Jo, jasně. No, to, co jsem se snažil říct, že ten pokud třeba před 150 lety stromy na té ploše odumřely, skoro všechny nebo všechny, tak následně došlo k tomu, že nové stromky zase na tom místě začaly odrůstat a protože začaly odrůstat všechny ve stejnou dobu, tak jsou všechny stejně starý, dorůstají se zhruba stejné velikosti, stejné výšky a proto i ten les vypadá relativně jednotvárně. Já bych na to navázal. A není vlastně další ta etapa, kdy na některých těch fotkách bylo vidět, že to vlastně na mnohých místech se rozpadlo jako velmi plošně ten les a neznamená to teď, že zase v rámci nějaký jedné dekády se ten les bude obnovit v jedné dekády, dejme tomu. A ta struktura v podstatě bude zase nějaká uniformní a může následovat nějaký další velký rozpad. A tam už ta otázka je taková, jestli možná třeba není cesta v tom
suplovat nějaký malý disturbance v těch lesích, než se nastartuje nějaký cyklus přirozené obnovy? No, určitě máte pravdu v tom, že teďko ten vznikající porost bude relativně stejnověký, když se to jako zdáleka neblíží tomu, jak vypadá náš hospodářský vysázený los. Z mého pohledu jako, snažit se právě tam jako vytvářet nějakou rozmanitost, tak jak jsi to jako naznačil, není úplně šťastný, ale je to jako jenom můj názor. Já si myslím, že i v těchto místech, kde to plošně se rozpadlo, tak třeba za 30-50 let přijde nějaká vychřice, která bude vylomovat pár stromů. Ale samozřejmě je tam to nebezpečí, to nedokáže asi nikdo předpovědět, že zase k ničemu velkému nedojde třeba 100 let a zase se to plošně rozpadne pak těch 100 let. Ještě k tomu předchozímu dotazu, a nevzniklo by to náhodou spíše, kdyby teda došlo k tomu odhoření těch stromů a jejich samotné obnově, takže by tam nebyla ta větší kovová pestrost, než by vyrostly zase jenom smrky na tom samém místě, podobně stejně staré? No to je zajímavá otázka. Tady v těch horských smrčinách je to druhý spektrum stromů, které tam vlastně můžou růst, docela omezený. Většinou tam prostě ten smrk a případně jeřáb. A potom, co vlastně dojde přirozeně k odumření nějakého kusu lesa, tak často dochází k tomu, že se tam řeší třeba podíl toho jeřáb. Ale zase ten jeřáb je relativně krátkověkej, takže po 150 letech to třeba nemusí být vůbec opatrný. A zase tam toho jeřábu může být pořád málo ve srovnání s tím smrkem. Já jsem to chtěl říct, že vyroste tam to, co tam je podmínky k růstu, a je to jenom otázka času, dřív nebo později, tam prostě vyroste ten přírodní les, ten bohatý, ten různorodý, je to jenom otázka času. Mně není potřeba vůbec do toho dosahu. To ale říkám, proto jsem se ptal na to, jak je možné, že dvakrát po sobě vyrostou ten stejný les, jo? Bez údajného jistého zásadu. A bude to určitě i jakoby věkově rozrozuměný, druhově. A jak to je tam své času samozřejmě, nebude to hned to dříve či později určitě? To záleží celkem dost podle mě na úhlu pohledu, protože tam asi se nebude vyskytovat nikdy takový ten ideální ráz, kde budou prastarý stromy a zároveň malý stromy. Prostě to je ovlivňování těma podmínkama, jak jste řekl. A pokud v tom lese právě ale samozřejmě pokud máte někde nezdravý porost smrků, který vlastně trpí, tak ta schopnost jeho obnovy bude horší než tam. Ale i přesto si myslím, že tam budou čas okolí nalítávat nějaký dřeviny, že ten potenciál tam je. Já děkuji moc krát, budu to vyjádřit, budeme muset pokročit, abychom stihli ještě další přednášky.